je za mnou návštěva Eiffelovky. Trvalo to asi 2 hodiny, byly dlouhé fronty, což mě docela překvapilo. No a z dnešního dne to je opět všechno a zítřejší den bude narvaný od rána, takže ten bude zase zdokumentovaný od rána do večera. Dobré ráno, je pátek, poslední den a mě čeká už jenom posledních pár hodin na kurzu. Z ubytování jsem odešel, bydlel jsem v takovém domečku, o víkendu jsem tam byl sám ve svém pokoji, takže to bylo fajn. A přes týden už jsem měl spolubydlícího, ale byl to kliděs, takže úplně pohodka. No a teď mě čeká poslední cesta do školy. Tady možná uvidíte Mko, tak to je metrostanice, na kterou se vydám a čeká mě poslední cesta směrem do školy, tak jdem na to. Protože mi ještě zbývalo dost času, tak jsem se rozhodl, po tom, co jsem teda prošel koncierži, pak jsem prošel i Georges Pompidou, tak jsem se rozhodl, že se ještě vydám v mezičase do Créteilu, kde jsem měl původně bydlet, ale úplně to nevyšlo, protože to tam stálo nějakých 9 000 a nakonec jsem našel levnější ubytování jinde za nějakých 5. Takže jsem se rozhodl, že si aspoň takhle tak na závěr svého výletu na toto jezero podívám. A přátelé, myslím si, že jsem přišel o hodně. Posuďte sami. Vzhledem k tomu, že úplně nestíhám, protože cesta potrvá minimálně 40 minut a v Louvru další zastávce mám být asi za nějakých 45 minut, což vzhledem k tomu, jaké mívá pařížská MHD zpoždění, bude docela naknap. Tak jdeme rychle přes obchodní centrum, zase zpátky do Louvru, ale jezero jsem viděl, takže cíl splněn. Dobrý večer, nebo měl bych spíše říct dobrou noc. Je 1 ráno a já právě směřuji k nádraží východu
ze kterého mi pojede autobus směr letiště Charles de Gaulle. Jak jste mohli vidět, tak jsem byl v Louvru, kde jsem teda potkal nějakou skupinku, teda především Portugalců, ale i pár dalších lidí z kurzu, takže jsme si spolu zašli na večeři, zašli jsme si na drink nebo na pivo a teď, jak říkám, směřuji na letiště a letadlo mi letí za nějakých 6 hodin, takže když si vezmu hodinu cesty k nádraží plus hodinu cesty busem, měl bych tam být ve 3, tak si možná i schrupnu na chvilku, tak se vám ozvu z letiště.